Takže čau lidi, já vás dneska vítám již u 6. dílu Noobové hrajou vodko. Dnes jsem tady s nikým jiným než Hejhalíkem. Čau. A na dnešním plánu máme takové menší zlobení, nebo takové poklidné hraní, jelikož jsme tady jenom dva. Tak aby jsme nekazili matchmaking nikomu jinému, tak teď si dáme jakoby helkety a potom budeme blbnout asi nějakýma malýma týrama, třeba s tím Stuartem, nebo s tímhle. Budeme dělat různý blbosti a takový. A ještě bych chtěl říct, že nám chceme ukázat, jak moc se nám tahle ta nová verze, ten update nelíbí. Takže. Ano, chtěli bychom tímto jakoby protestovat. Ano, dá se říct jakoby recenze, že to můžeme zrecenzovat. Jako my, jako recenzisti, recenzisti, to je blbý. To je jedno. To je jedno, prostě to zrecenzujeme. Takže já si myslím, že už můžeme vyrazit, takže jdeme na to. Tak, naskydnuli jsme se v bitvě, velice oblíbené bitvě. Opět mezi sedmičkami. A sakra, já jsem si vzal kamufláž. Mám šetný, nechci to ještě. Že to ještě nenašetlo? Ne. A, už 14 vteřin. Jo. Trošku lagy. No já mám taky trošku lagy, já mám, po té nové aktualizaci je to prostě šílený. Předtím jsem smažil na 60 FPS, teď ještě s natáčeným na 13. Jo. Takže tím to je další nevýhoda pro Let's Playere. Prostě oborová z půlku těch FPSek. Jo. A FPSek. No. To tady ramuju štugy. Ty jsi schodil. To si děláš srandu. To si děláš. Ty blá. Řekl bych, že tě reportnu. Ne, to já za to nemohl. Já za to nemohl, ale. Ty kráso. To si děláš srandu. Ale já za to nemohl, já ho jenom lehce naramoval ze zadu. Vidíš, co dělá tady ta verze, a ještě ke všemu je ten ano, tank celý zrnitej. Ano, přesně tak. Je to tady všude vidět, jak je zrnitej. No. Tak stíny ono, ono to je podle těch stínů, jako jo. Protože když máš krajinu, na maximální a textury taky, a když si dá stíny, tak to je prostě na houby. Já to mám teda, nevím jak to přesně mám, ale mám krajinu na max a rostlinstvo mám na minimum. A hele, tam je štuk. Miluju tanky, který... Cože, já jsem neprorazil pětkovýho Já taky ne, ale už je mrtvý. Hele, tamhle jsou další, šupne mě. Pras. Nikdo nega... Ten byl můj. Hele, AMSko. Sice už mám půlku HP, ale za ten kill to stálo. Ale docela se mi líbí ty pásy, jak jsou udělány, že každý kolo... To musíme opět... To musíme teda výjimečně pochválit. Ale co zase je velké nepříjemnost pro milovníky tanků Hellcat, to je, a to je nové provedení, protože když se podíváte na ten tvar tanku, tak se jakoby, když to řeknu, zmohutněl. Tomu vůbec tady tomu tanku naprosto nesedí. Ano. Takže... Já to netrchám to IS, to do háje. Takže tak. Ty hogy, jsem se nepočkal chvilku. Takže... Jsem se nepočkal chvilku. No tady jsi... O, hezky za 105. Já jsem nyní vtedy vystřelil blbec. Málem jsem ho měl. No, co se dá dělat. A já neslyším vůbec zvuky ze hry, to si budu myslet ještě potom zesílit. Hlavně. S ústavka. Vypadá to, že oni asi všichni budou
na té pravé straně, protože tady žádný skoro není. Tady obsadili tu druhou stranu. Já to zkusím. Takhle se to dělá, sakra, vacha, ne! Ne! Pitomí 2%, proč? Já se schovám sem. Děkuju. Takže, hele, dáme nalevo. Ve věže. To nevidím. To je 150, to si ani radši trochu nebudu. KVS-ku. Si zkusím naramovat. No. Teď je zprava sejme. Ou. Jo. Už ji neramuj. Už se naramovala sama. A ještě co bychom chtěli taky podotknout, je zrušení týmových bitev, nebo národnostních bitev. To bylo právě, že moc pěkné, nám se to líbilo. Vždycky třeba Rusáci proti Američanům, když si na vás vrhla smečka Hellcatů. O, neměli jste vůbec žádnou šanci s Německem, no proti Němcům. Takže tím... Oni zrušili týmový bitvy, co ani nevím. Týmový národnostní. Jo, bohužel je zrušili. I pan, i zkušený tankista Pavlíček 789 mi hned na to apeloval a říkal, proč? Nevím, sice E75, no když vás spotká E75, takže se totálně v háji týmový bitvě. E75 to je snad nějaký německý těžký. A se juknu do tehtříčka. Moment. Já bych sem mohl taky. To bylo něco kolem 7. 8. týru, ne? Německá osmička, jo, E75. Ne, to je devítka. E75 to je devítka, těžký tank. A jo, to je E75. Korby tank. 160 na 120. Věže 185 na 80. A průbojňák to má za nějaký. Já bych to vyřešil u nich jinak. Já bych sem ty národnostní bitvy. No to zase nebylo dobrý. Jako dát stejný národ proti stejnému národu. Jenom prostě z těch dvou národů dělat jednu bitvu. A nebo že by byly jedny, že by byl třeba v celém týmu byly Hellcati, v druhém týmu by byly třeba té T-34, pochopitelně šestkový. Jo? Takže ještě takhle, taková libůstka to tady mám, hezkou krásnou sedmičku konečně po dlouhé době. Tu Honza nemá. Tak hele, tak já bych to hodil na lehčí spoty. Dáme si spoty? Zaspotujeme si? Ano, mohli bychom. Tak jo, zaspotujeme si. Ne. Počkat. Ne, zaspotujeme si s tímhle. Zaspotujeme si. M5A1, ne? Jo, to jsem si říkal. S tím rákosníkem. Tak. Takže jedeme. M6, no tak. Hele, učkej, schválně kam nás to hodí. Na jaký místo? Když nás to hodí do prostředka, tak to je jasný. No to není jasný. To je u lesíčka, takže... Lesíčka je to vele, a potom to vezmeme, obrátíme se a tam jak jsou rozpořený ty... No hele, rozpojený ty vlaky. Pojedeme tudy má a tudy má, jo? Tak jsem zvědavý, no. Ale hlavně hodně prostě za mě křižují cestu. Jasně, a střílej no, do všeho, no, to se no, hýbe. No, do všeho. To přebíjí jednu sekundu. Takže jedeme. Tempomat a jedeme. To já nemůžu písat. Ultrazvuk. Je. Kto má píte? A se pl? Idm. To možná znamená já. To jako ich možná. Hilf. Já. Hilfe. Hilfe. Oh shit. Ty vole. Ej, dobře já. Ještě kousek. Yeah. Jo, naspotil jsem asi toho nejvíc. Jsi živej?
Ne, už ne. Dobře, tak tady to vypadá docela na blbou bitvu, protože tady to je naši nubové, aby hezky se krásně. Čekáš se trošku a tak. Ano, to bylo velice, velice, tak jdeme do garáže. Dostali jsme se opět do další bitvy. Já jsem si vzal M3 Stuarta a Honza si vzal M8 a jedničku, kterou tak strašně dlouho expil na T49 a tu T49 také dlouho expil na Helky, tak kterého ještě expí. Mám pravdu? Ale já mám nápad. Tady tohle roce. Já půjdem, půjdem prudit se. Jdu na kopec. Tady vždycky prudím. A jdem tam, no. Potvrzuji. To je 75, tak bych věděl, jaký je to tank. Tady či, to je 75. Počkej, tam bylo 75 nebo 25? Já nevím. To tady hezky jakoby stříhnul, abych je... Ano, nádherné křížení tady dovedeme. A už tam je jeden. Tak do něj. Na píči nůžko. Mám to vyšlo. Ta hranice mě tady neproráží. Pěkně ho zapálil. Moje věž. Zničili mi moji věž. Mě zase zabili řidiče. Nemáš lékárničku? Jasně, že mám, doma. Dobrý. Ne. OK, to neplatí, prej jsem slyšel. Tak to jdu posvítit. Tak to tady běž posvítit, na kemp. Hele, B1, udáš. To trošku seklo, to pojí. Rozmazávání při tom rychlém otáčení je docela pěkný, co mi líbí. A hlavně to nekrade FPSka. Nejezdí po té cestě, je nebezpečné. Teď mi málem ustřelil věč, to je. No a jak to s těma věžma? No měli by odlítávat, ale jenom nějakým tankům a jenom při nějaký věci. A já jsem teda já ještě jsem žádnou taky vůbec odlítou nic neviděl neviděl, já jsem poprvé. viděl na to, když jsem se koukal na to video, tak tam lítal prostě ISku, nějakým americkým těžákům to lítalo snad. A jinak jsem tam jako nic neviděl. Macha si je to do tebe, ze strany. Z kopce myslím dokonce. Ale štuk? Ne, na kopci jsou naši. Já to nezapomenu, to bylo fakt. Si mi se schodil nějaký vody, ale tam ho dotlač. To ne. To kempne mu úplně v pohodě. Jste nám docela ubírají, no. Nejezdí dopředu. Asi snake, budu to idea. Noch einmal. Máš tam. Einmal. Gemit Nehman. Jo, vyhráli jsme. Takže tady jste viděli názornou bitvu, jak krásně spotovat a krásně zabírat přitom nadcházelskou základnu. Takže to byl ukázkový let's play. No ne, let's play. No, už mi to nastíhat. Let's play. To je blbost. Ano. Co to vezmeme teď? Teď vezmeme M6. Tak pětku vemem.
Počkej, nevrátila se Nevinu. nám. Jo, už se nám vrátila. Ale keta. Počkej, tak si vem Hevinu si vem, já si potřebuji vyexpy tohle na Krusádra. Krusádra, Kromvila, tady to je Krusádra. Tak jo, tak bla bla bla, Bla říkej. bla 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 bla. Sakra, já jsem si nevzal goldy. Korzňuk. Ano, tak teď to řeknu já zdroj. Takže dostali jsme se do nádherné bitvy, já jsem samozřejmě zase víš než Davis, a proto dřív No, umřu. no, to je jasný. Tak jo. A já jsem si zapomněl vzít goldy. Jaj, jaj, jaj. A, Korzňuk. Já nikdy goldy nehraju, já si Ty taky šetřím žádný peníze. goldy nemáš. Náhodou. Mám 15 výbušných Okay, granátů. Red Deutsch byl idiot? Píše se náhodou idiot? Idiot? Ne, idiot. Idiot. Není to třeba nápad, jako idea? Víš co, to je No, anglická němčina, to se takže... vystříbří. to se vystříbří. Prostě, že ty druhý, ty červený, jsou idioti. Takový nesnáším červený. Takový, my taky nesnášíme červený. Oni se nesnáší. Jo. Kam to No já vůbec nevím jedu? taky kam jdeš, víš, Někam, tam kam bys se vůbec sem šel pomoct jako těžký tank, tak si jdeš tam někde. Je... Nein, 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 já to vezmu tady půsmykem. Jdeš, jdeš bořit stromečky. Ale Mardr, tak mi tam si smlsný. Ale helke, prás. Aha, ten byl náš, OK. Hele, tank. Můžu olsu tank. Jo, tak přesně tak, tak kdo potřebuje mířit. Já potřebuji mířit. Krásně. Oh. Dostal jsem to do věží nebo do stůl? To jedno. Já čudá, a tam je levitující strom a další nedostatek této verze. Hele, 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 hele. To podvozku. KV1S. Ten tank tak miluju. 2%, to si děláte srandu. No proto. Čili jsou tady artiny. A jo, jsou, no tak tady ani za propisku nebudu. To mě potěšilo, že jsem ho poškodil. Nějaký gold move určitě. Ty máš Honzo kill? Jo. Jo. A přemýšlím, co znamená uhlování. Honzo. A právě jsem to vymyslel. Znamená to přežít. Oh, no. Takže to máme. Je to jako přestřelka, přestřelka. Přestřelka, takhle by to řekl Slovák. A kdybych tam mluvil česky ovšem. No ani za nic. Nemysli na to. Ne. Jsem trošku... Ne. Fix. Ty bogy. Kabina je tam. Počkej, já mu hned napíšu. To je dobrý tank, ten jsem zapál. Gold. Uj, hodně. Gold. No, b. Noob. Go. Ještě napíš. Gio! Goit, goit noob. Go. Go, čau, Goid Noobe. To vypadá jako LOL, jenomže tam je trošku přerušený, jo. Je vůbec? Je. Jedna. Musíš napsat Kedy KV1S. Tak. Dominik D. Ne, to je nula. Už jsem se lekl. Dominik D. Ne, to se lekl.
Počkej, já jsem mu to nenapsal, já jsem napsal. Já jsem to napsal do našeho. Jogi, no to je jedno, prdíme na to prostě. Jasně, prostě víme, že to je Gold Noob a zabírají nám základnu, takže to je prohraný. A teďka bychom zase mohli dát tamto ten tank tou pětkou na konci na začátku. Šestku, ne, M6, ty M6. M6, no, tak jo. Předposlední bitva, no. Oh shit. Pohled na legendární stroj VK3601H. Ping chong ping pong. Počkej, jdeme ho dočetovat? Tak běž četovat. Zatím nic. Tady žádný pl. Já bych... Tak teď napiš, tak to je dobře. Napiš nikdo, tak to je dobře. Dobře. No to si... Jo, háze zhora, dobrý, jsem se vlekl, že to byl tamhle ten. Trojí chlíst bytů. Jo. To nebyl on, to jsem byl já. Jenom to měl špatnou barvu. Do. Uf, jsem se lek, že to neopraví. Že nemá na tom lékárnu. Ty ve hoříš! Hoříš! Bouchneš! Ty od tebe pryč, než mi tady vybouchneš. No, zůstane mu pět hátek, tak to je dobrý. Jeď. Já tě vytlačím, ale jeď. To je nic. To bylo fakt noobský tohle. Je to 0-0. Všichni mi tamhle dostane, já to peču. Bacha, mám tu tank. A nechce se mi hnout a otáčím se k ním zády, to není. Ne! Ty bogy, to si míjáš už ale srandu. To ale mixo, já mu dám za 4 kila. Za 3 kila. Sjedu zpátky a on mě prostě přes ten shooter přestřelí, ty bogy. To jsou noobové. Ale prdle jsme zpomalili. Jenom zabili. Jdu za tebou. No, totiž už jsem. Marka. To vypadá asi nejlepší prohranou bitvu. No. Jasně, bez nás to mají prohraný. Teď dáme teda ještě jednu M5-kovou. A budeme asi ukončovat tento díl. Ano. Ping. Já přemýšlím, že bych si na to hodil kamufláž. Uděláme si z toho OP vozítko. Letní. Jo, tohle vypadá hezky. Tak. Tak můžeme vyrazit. Já budu mluvit, já. Teď mi napadá, nahrávám to? Já si to nahrám, takže víc. Takže vy vstupujeme do tenkrát 5 M5, jdeme nahoru ne, na kopec. To, aha, my jsme vlastně na kopci, takže na kopec bych to ani na houby nebral. Tak to vezmeme takhle no, prudce dolů a tam to objedeme na základ. Až k ním.
OK. Ten kopec, prosím, Aichi není Simbo. náhodou. Aichi Simbo. Děkuji. Jam. Ty jsi ho naramoval. Honzo, neramuj osmičkový. Další. Ale teď kdyby jsem tu byl sám, tak to určitě vyhraju. Hrají to jsou sami. Jenom, jenom do nich musíme narážet a... Tady mezi tím udělám okruh, než dorazíš. Zvar nicht mein Plan, aber OK. To možná znamená, aby se mu neramoval, ale tak. No. Já právě nevím, takový pěkný byl. Okay, možná ten Max XXXY. Ale bacha LCčko. Ale. Jo, já objíždím. Ale už je tam na to, na bejze. Už tam bejzuje na bejze. Oh. Ale. Ujeď, stává se. Ujeď. A sakra. VK to are an idiot. Čekej, takže co to bylo? To jsem naramoval. Ne. Počkej, nebyl to náhodou panter nějaký? Takhle, je to možný. Si mi děláš srandu, on a fk. No tak ten hezký. To je krásná stížnost. Že AFK to bude hezky. Stížnostka. Tak nečinný bod. Tak. Nebyla to nějaká... 44 to nebyla, já... nebo to je 29 to nějaká. To vlastně teď nevím, já nevím. To je jedno, každopádně bychom se s vámi chtěli rozloučit, já se ještě podívám, jestli se nahrává, ale já bych se nahrává. A mějte se a uvidíme se do dalšího dílu, takže čau. A počkej, tak jak se to ovládá, aspoň mi řekni. Ovládá se to těma těma písmenkama. VASD, jasně. Tímhle tímto. A tím a tím střílíš, nic jiného dělat nemusíš. No, vypadej, hezky. Tak... Pane bože, co jsem to řekla? Oh. Uvidíš, že vyhraju. Tak já po první týden nebudu dít. A ještě, počkej, já ti budu navigovat, jo, kam pojedeš. Jo, jasně, dobře. Jdeš tady na mini papu. No, vidím. Pojedeš asi. Někam se schovat. No to nemusíš se schovat. Ty musíš na tohle dvě. Cože? No úplně. To se uvidí. Jsi malej tank, tebe nikdo netrefí. Musíš jít prostě. Prostě jde. Jo. A nebo... Proč? Já tak. To jde? Vyrážíme! A když je to takhle zelený, tak můžeš střílet. Tak je tam tam. Nastavení. Escape, escape, escape. Nastavení. Vítám asi. No, dobrý. No, ok. To by vůbec nebylo slyšet. A jeď. Doprava. Pane bože. Bacha voda. A jo. Doprava. Bacha na šutry. Dolů. Skok. Bacha, ať se ne. Jeď, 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 tamhle. Do červenýma. Jeď, jeď, jeď. Zim. Je to projela mořem, prosím tě. Máš potáte si čistré. Tak to je super. Co když narazím na nějaký červený tank, který mě bude chtít zabít? Ty ho zabiješ. No, zabiješ.
bude samozřejmě volat. Jak jsem si viděl kolečkem. A jak? Počkej, já musím začít. Čekám rozkaz k palbě. Nepřítel se stáhnul. Vypadá to, že je našla přímo skrz. Je to Pane bože!